Pěkný večer. Jsem rád, že se opět díváte na losování číselné loterie Euromiliony. Je dobře, že i v sobotu zkoušíte své štěstí. No a já vám na oplátku slibuji, že je o co hrát. Dnešní jackpot díky minulému losování zase trochu povyrostl na krásných 70 milionů 700 tisíc korun. A to už jsou opravdu pěkné peníze, co myslíte? Ať už dnes 20. června vyhrajete menší či větší částky, je dobře, že to zkoušíte. Pořád platí, kdo nehraje, nevyhraje. Ve studiu vítám státní dozor a notáře. No a slibuji vám, že nebude chybět první i druhé osudí a také hra Eurošance. Dámy a pánové, začínáme. Nejdříve promícháme všech 35 míčků. Přesně tak se děje. Čekáme na první z nich. 8. 33. Přidáváme další číslo 32. Nechybí ani 27. Věřím, že máte 2. 9. A vše doplníme číslem 24. Ve druhém osudí máme 5 čísel. Otázkou je, které vylosujeme? Už za okamžik budeme znát i odpověď. 2. Ještě nás čeká hra Eurošance. Pojďme spustit osudí. Přesně tak se děje. Nejprve všechny míčky pořádně promícháme. 0,48,04. Tak se pojďme podívat, jestli jste dnes a hlavně kolik vyhráli peněz. Tady už je tabulka předpokládaných výher. A z ní vidíme, že jste vyhrávali. Někdo z vás dokonce přes 40 tisíc korun. Velmi gratulujeme. Příště nás čeká jackpot 70 milionů 700 tisíc korun, tak si určitě vsaďte a přeji vám krásný večer.